Právě se nacházím na jednou z nejdelších hajků vůbec tady v kanadských horách. Jmenuje se Skyline a tohleto místo mi nedalo jinak, než ho natočit, protože, jak sami vidíte, je to opravdu úchvatné. Celý trek měří asi 43 km a teď jsem zhruba někde něco málo za polovinou, takže mi zbývá ta kratší polovina ke konci. Tak teď otáčím kameru a tamhle tím směrem budu pokračovat dál. Tak ještě jednou se podíváme na to nádherné místo. A tamhle úplně vzadu, jestli jde vidět ten zasněžený vrcholek, tam, kde je nejvíce sněhu, tak tam se nachází Malin Lake, což je jedno z nejznámějších vůbec míst v Kanadě. A tam odsud jsem vyrážel.